Dobrý ráno, všechny vás zdravím. Máme tady Krále Šumovy, to je sice ročník 2019, dneska jedeme 2021. Já jsem sám hodně zvědavý, jak to dopadne. Snad dobrý. Vzadu to mám naložený, nový pláště, český tufo je vzadu a ještě v Německu vyrobený Continental. Snad to dobře dopadne, Zdendo, díky moc a jdeme na to. Na trati 45 kilometrů právě teď odstartoval. Přeji vám plno zážitku na té trati, která letos je opravdu zpravuje. Ty krásno, to je pohodlný. Jsem zhradej hoši, jak to dopadne. Akorát je velká škoda, že tohle video bude spíš taková nuda. Nic moc hoci pokecávání a budu potřebovat svůj dech. A to hodně. A to je samý krpa. Vár. Sjedem, než aby jsme to sjeli rychle. Maráde, tu, když se tady vezme do jedné ty rejny, tak je to hotový. Pouštím brzdy pomalu. Za mnou nikdo nepoletí. Tenhle rok je to otázka času, jenom kdy se s tou zemí střetneme. Mi to přijde. To bude už tý ještě. Dobrý, dobrý, to bylo jenom šutr ode mě. Jo. Jo, jo. Herc na mě ještě neprdla. Je, je. Budem vyrovnávat tak klauni v šapitol. Ty krávo. Ty blá, ty vole. No tak. Ale tak to startovní nejsou malý peníze, tak aspoň bahení lázně máme v ceně, vole. Tak já jsem od doma, že tak tady to mám blíž, viď? Menší uhlíková stopa.
Olava, tak to nevím, no. To jsem zvědavej, kamaráde, na tebe. Pojď, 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 Marťas, pojď. To je tempo. A to se na 3 hodiny 30 můžu rovnou vykašlat. Budu rád, když to zvládnu dneska. Že by bylo jednou něco rychlejšího dolů. Trochu to vyprášíme. Hele, jel jsem ten rok už hodně, ale tak zabahněný jako dneska jsem asi nikdy ještě nebyl. Chvíli mi šla pára od huby, jak je tu horko. Ještě se to paří, když občas zasvítne sluníčko. Máme dobrý podmínky, ale nebude to zadarmo. Všichni si to budeme pamatovat. Není důležité, jestli je zážitek pozitivní či negativní. Důležité je, jestli je intenzivní, a to zcela splňuje. Oh, to co jede ty krávo, nepřijed jino, přijed rovně. Oh. Opa, oprava trošičku. Pojď, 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 tak jdem. Hele, kameny, zázrak, kameny mám rád. Ty aspoň to bahnitý. Opla. První občerstvovačka a žrádlo máme, nalezený jsme. Zkusíme to projet. Oh, je hluboký. Dneska mi to připomíná spíš tankodrom v hlavě. Takže vlastně budu muset otřít kameru. Pak možná něco uvidíte. Jdem po takový mírný rovince. Kopec ještě bude. Zatím největším, ale do toho mi chybí asi třetina. Mělo by nějakých 800 metrů nad mořem. No to není moc, viď, ale když stoupáš třeba ze 40, třeba 20, no, nic moc. Po nejdelším stoupání, ono není nejprudší, jo, ale je nejdelší. Tak jako dobrý, hele, máme tam 605 metrů nastoupaných, ještě ani nejsme v půli cesty a zbývá jich nějakých 625. Takže za chvilku se blížíme k té půlce, ale kopec je to teda neuvěřitelný. A hlavně teda v tomhle podání toho naprosto nádherného počasí. To zkusím trochu rozjet, ať tady nezůstanu. Ale vyšlo to. Vyšlo to po druhý, třetí, po čtvrtý, po pátý. Já jedno, bahno. Jo, jo. Hele, tohle už je jako malina. To je v pohodě kopeček. A jede se hůř, teda jak je to kluzký, tak teda do těch kopců to jde to, ale je to na fízu teda neuvěřitelný. Těšte se na ten brod, ten bude boží. Doufám, že nebudu potřebovat šnorchl.
Tak, jedeme opět do kopečka, jako je to u nás zvykem na této trati. Živý kucí, dobrý. Jo. Tak. No. Technice dnes bude učiněno zadost, brdo. Už jenom čekám, že vy očekáváte, že ten buťák někde spadne. Hele, vím, akční záběry jsou fajn, ale nechme si to na Indiu. Hopla! Jogo, já jsem pošuk, jo. Hele, nějaká překážka umělá. Pomaličku na převody. Hele, dobrý. Hopla, hopla, hopla. Kluci, můžu zleva, tady tam mezi, mezi tím stromkem, ale uvidíme, jestli to vyjde, ale jo. Hele, dobrý. Já jsem dobrý, ale... Kolo taky. Taky v pohodě, no. Ale... No výborný, ale. Tak teď už nemám ani brýle, jakože... Ty jsou... Hele, snad se to viděli. Prostě nehoda. Není náhoda. Ty vole, já to nemám ani jak otřít, ale... Já vidím úplný prdlačky. Tak ten byl větší. Já už se vykoupal. To je paráda, co? Je to paráda, hele. Hodil jsem tam zajíce, jel jsem moc rychle asi. Nebylo to ono. Teď už opravdu nevidím přes ty brýle, už to mám jenom hnědý. To je maso. No, nemám co dodat. Ještě, že je celá technika. Hele, nemám jednu flašku. Do prčic. Jsem... Tak uvidíme, jestli spadnu znova, hele. To mě moc nechce, ale kdo ví, veď, vole. No. Takže tady umejeme. A je to hlava, jestli se nepletu. To bylo rychlý. To bylo rychlý. Klesání 12 stupňů. Ale člověk je rád, že klesá, jo, ale s rozmyslem, už jsme to vyzkoušeli. Uvidíte, třeba budete mít další akční záběry. Já teda pro nejsem, ale kdo ví. Kamaráde, to je ten brod, jako já fakt nevím to. Sjezd je sranda, to jsme jezdili horší věci, ale uvidíme, jestli se tam... Je v pohodě. Tak to zkusíme. Jeď! Tak to tam je! Vy buráci krá. Ty vole, je to studený ty nohy. Děkuju.
kluci. Možná to budu muset komentovat, protože asi uvidíte prd. On se to strašně fláká, ta kamera, a tak se natáčí, ale nemá jak to zastihnout, protože je úplně umazaná urbána. Tady nevím, jestli se to stihnu. To ještě něco z kopečka. Joba jo, tady ta část, no to je pěkná, ale tady dneska teda dneska pianissimo, protože nechceme, aby to bylo hardcore. Ono to je bláto, ale tak měkký to pod tím není. No to je dílo, tyhle. To je satanovo dílo, no ne. To nevím, jestli pojede. Jo to, díky bohu. Tak. No to je pecka. Hele, to je Tokyo Drift hotový. Do prkínka, dubovýho, ty brďo. Ale dokonce musím přiznat, že teda mám teda trochu strach. Moment, abych tě nesrazil. Hej. To jsem nechtěl, ale víš. Doprava, dobrý. Kráso, dobrý je to, pěkný. Prkínka. Můžu třeba zleva jet? Když se mi to povede. Děkuju. Ano. A tady to dlouho z kopečka podle mě asfaltovýho, tak to bahno všude vylítá. A trochu si ty nohy procepu hrgot, to je dílo.
stačí. A se brzdí levá, jedem. Levá kopka. Hezký. To je na tom to nejlepší, prostě jedeš kopec jako svině. A během chvíle, dvě minuty, hotovo. Hele, džin džin hu hu. To není džin džin hu hu, je auto, vlak je jinak. Stop, dobrý, nic nejde. Tak, chvíli jsem nekomentoval, kde to teda jsme. Nepíše mi to 864 metrů za náma, 362 před náma, teď tam máme teda dva cípy. Jeden je teda, jeden horší než druhý, tak abych to zajet teda, jo. Pak jedem. Ahoj. Pozor, nebezpečný sjezd, já myslím, že dneska byly všechny, že jo. Au, na koulené. Jsem si brzdil moc. To je tak na motokrosu, jo. Hlavně do stromu. Nějaký závodník. Tak jo, je tam strom. Přesně to bylo. Vydrž, jo, vydrž tam, děkuju. Ale nemáš červenou flašku? Asi ne. Ty kráso. No co s tím? Oh. To je paráda. To je pochutání. To je pochutání, no. Ještě, že mám fajn brzdy dneska, tyjo, sebou. Tam se tomu se nedá letět, jako to. Jak už znáte nějaký naše video, ale jako lecos děláme, ale to je fakt extrém tohle. Oh. Mám to zkusit, můžu to zkusit, teda takhle se spíš chci zeptat. Děkuju. Jmenuje se to Král Šumavy. Jmenuje se to sobotní projížďka Klidná, že? Takže není divu, že si pro nás přichystali pěkný parády. No, i když to znám, tak to prostě dneska jako byl masakr, jako to. Fakt jako, je úplně něco jiného. Nikdy nejel něco takového. Uvidíme, co přichystá počasí, když to pojedu znova. Jako nebej to závod, tak se na to asi fakt vykašlí. Právě vám přinášíme meteorologické okénko z Krále Šumavy 2021. Je 13.48, je ideální čas na to, aby trať nebyla suchá a neprášilo se na ní. Proto začalo pršet. Je to paráda. Já už to máme kousek do konce, doufám teda. Teda aspoň to vypadá na těch hodinkách. Že teď už to bude většina z kopce. Tady ještě nikdy nejel tak pomalu. Ah.
Děkuju. Opa. Jo, nevyhazoval na pastvinách. Kamaráde, budu natočený. Už tu kameru ani neotřu. Možná až nějak v cíli vymyslíme. A na těch pastvinách je prakticky to nejhorší. Podmáčená louka, vůbec to nejde. To je dílo. Vidím, proč se mi spadlo do pravého oka. Aha. Tady je to, no. Pojď, prosím tě, Martine, pojď, ty vole. To je možný. Suplementi. Tady nebude rychlej finish. Budeme rádi, že to na tý sračce dojedeme. Dík. To by stačilo. Hele, jsem to já. Jsem v cíli. Ale teda byla to neskutečná dřina. Ty jo, já vypadám jak horník, tyjo. Hele, já nevím. Takhle nějak to vypadá, no. Jako jsem v životě nevypadl tolik bahna. Ne, protože... Výborný. Taška doufám, že je taky vodotěsná, protože jestli ne, tak na se budou fungovat klíče od auta. Hele, jdu si dát něco trochu k jídlu. Bylo to neuvěřitelný. Finální čas teda můj. To 4 hodiny 6 minut. Což jsem si myslel, že to budu mít výrazně lepší, ale v těchto podmínkách čekal, že budu mít 5 hodin. Úplně neuvěřitelný. Hele, jdu to omejt. A tohle byl Kráv Šumový 2021. Ale žiju. Aby to bylo vidět trošku zblízka, tady bylo moje startovní číslo 21.26. Není to tolik vidět. Ale hele, já jsem tu v životě, fakt jsem tu v životě neměl takhle úplně za... To je dílo. Jako řetěz asi bude mít ze mě fakt velkou radost.
i ta kazeta a přehazovačka. Tohle je tady vysoustružený, to bahno o to, teď kráso. Drsný no, tady mám ty klíče, jsem zvědavej. Tohle nebude champagne shower, ale klasická, jako fakt to vypadá šíleně, hele. Mám co dělat, tak na hodinku, s těma ostatníma věcma. No, no. Když se takhle blbnou, tak to musí umět uklidit. První část projektu debordelizace, ta je dokončená. Ale co ještě ten zbytek věcí? Takže závěrem vlogu, nebo co to bylo, můžu říct, že to mám zaslouženě. A bylo to nakonec 68. místo v kategorii M1. Minule 139.